Ahoj, jmenuji se Marcela Blašková, pracuji v Turris týmu 3 roky a starám se o reklamace, aby naši zákazníci, kteří Turris používají, s ním byli spokojení, i když se jim trochu pokazí. Takže se starám o to, aby když nám přijde reklamace, tak abychom ji rychle vyřídili, aby zákazník byl spokojený a router mu přišel včas a opravený zpátky domů, aby ho mohl používat.